Hezký den, vážení přátelé. Hledáte ověřené informace o podnikání vedené z domu, zvaném multilevel marketing, ale také známém jako network marketing nebo síťový marketing? Setkali jste se s nabídkou podnikání v tomto netradičním oboru a uvažujete, jestli je toto nabídka pro vás, respektive zda je to vůbec legální způsob vydělávání peněz? V tomto článku rozebereme nejčastější otázky, pochybnosti a nejistoty, které lidé mají, když se s tímto oborem podnikání setkají poprvé. Navíc jako bonus získáte 8 technik, jak najít zájemce o spolupráci multilevel marketingu. Multilevel podnikání je skutečně opravdu řešením pro lidi, kteří hledají netradiční a flexibilní způsob vydělávání a vytváření opakujících se příjmů, takzvaný pasivní nebo rezonální příjem, který sebou postupně přináší více a více času, svobodu a šanci žít život bez hranic. Tedy možnost dosáhnout život, kdy si žijete dle vlastních termínů pravidel a přání, bez nutnosti omezovat druhé. Mlm podnikání je skvělá věc, ale je otevřeno pouze těm lidem, kteří jsou otevření seriózně a bez předsudku se podívat na možnosti, které jsou na pracovním trhu k dispozici, jako alternativa tradičního chození do zaměstnání či podnikání na volné noze jako freelancer. Bude však opravdu fungovat pouze pro ty, kteří tento obor nastudují, stejně jako na studii psychologii vidí a pochopí, jak to vlastně celé funguje, aby v něm mohli být rovněž dlouhodobě úspěšní. Žádá si to tedy lidi, co mají určitou motivaci, mají chuť se učit a nechat vést a jsou vytrvalí. Na neštěstí, většina lidí na českém trhu a stejně tak na Slovensku, včetně těch, kteří své multilevel podnikání mají a rozvíjejí jej, příliš nechápe, jak tento podnikatelský model vlastně funguje a jak ho správně dělat. A tak se setkávají se zbytečným odmítnutím ze strany potenciálních zájemců, místo toho, aby tímto podnikáním na trhu skutečně pomáhali. Čemuž bylo multilevel podnikání od samého počátku určeno? Pomoc lidem, aby si uměli pomoct sami. A tak více lidí otravují a naštvávají. A v konečném důsledku tím nepomáhají a neprospívají ani sobě, ani nikomu dalšímu, protože své multilevel podnikání provozují jedním z milionů způsobů, kterým lze multilevel podnikání dělat špatně a neznají jen těch opravdu jen a pouze pár způsobů, jak toto network marketing podnikání dělat správně. A o tom si povíme dále. Proč se vůbec pustit do multilevel podnikání a začít svou cestu v oboru network marketing? Začít své multilevel podnikání v oboru network marketing je pro vás, jestliže potřebujete, či chcete zvýšit, rozšířit nebo prostě nahradit svůj současný příjem. Chcete být více aktivní a hledáte nové sociální kontakty a rádi pomáháte lidem. Milujete osobní rozvoj. A rádi byste na sobě zapracovali a zlepšili své komunikační dovednosti. Hledáte způsob, jak započít své vlastní časově flexibilní podnikání na ověřeném modelu a bez dluhu. Chcete získat na svou stranu výhody dnešního uspořádání světa, jemuž vládnou sociální sítě. Hledáte způsob, jak být odměněni spravedlivě za odvedenou práci a svou schopnost produkovat výsledky. Hledáte způsob, jak mít možnost znásobit svůj vlastní čas, energii, úsilí a příjem skrze spolupráci s druhými lidmi. Hledáte způsob, jak si vytvořit pasivní, opakující se příjem. Hledáte způsob, jak se stát finančně nezávislými a časově svobodnými a žít život bez hranic. Za mlm podnikání a network marketing obor se staví významní lidé, firmy a také vládní činitelé, protože si uvědomují, že je to řešení pro obyčejné lidi. Model víceúrovňového přímého prodeje, neboli multilevel marketingu, je dnes už tak běžný, že lze jen obtížně rozeznat, kdo tak podniká a kdo ne. Nejen General Motors, Goodyear, Coca-Cola, Marlboro, IBM, Procter & Gamble a další jako Microsoft mají organizace, které takto fungují. Nová zastoupení globálních značek rozvíjejí své sítě obchodu jako určitou mutaci franchise a MLM. Z něčeho neznámého začíná být normální podnikatelský model. Normální také pro milionáře a miliardáře. Přečtěte si více o tom, co říkají známí a velmi úspěšní lidé a také co si myslí o multilevel podnikání a network marketingu. Přečtěte si to, co říká Donald Trump, Robert Kiyosaki, Richard Branson, bývalý prezident amerických států Bill Clinton, Warren Buffett, Brian Tracy, Stephen Covey, Jean-Paul Getty, Jim Rohn, Paulzahn Pilsen, Bill Gates. Network marketing je jedno z mála podnikání, které můžete vybudovat bez předchozích zkušeností. Dá se to ale říct o nějakém jiném podnikání? A ještě důležitější otázka. Máte vy osobně vůbec jinou možnost, než vybudovat své multilevel podnikání a zlepšit tak svůj životní styl? Nalijme si čistého vína. Existuje pro vás jiná možnost, jak dosáhnout pasivního příjmu bez předchozích finančních investic? Máte jinou možnost, jak se stát finančně nezávislými a potenciálně zbohatnout, než je právě MLM podnikání? Věřím tomu, že většina lidí nemá jinou možnost, než vybudovat právě MLM podnikání. Pak, když chtějí dosáhnout svobody, finanční nezávislosti,
Žít svůj vlastní život podle vlastních pravidel, přání a termínu. A mít svatý klid bez stresu. Tedy mít zároveň čas a peníze bez dluhu. A cestovat po světě a mít více přátel. A to vše bez jakýchkoliv zkušeností s minimálními investicemi, s podporou rozsáhlého vzdělávacího systému, s pomocí osobního mentora. V tradičním podnikání spatřují mnoho nevýhod. Často o tom mluví lidé, kteří tradičním způsobem někdy dříve podnikali a dnes už věnují, než už se čistě věnují jen podnikání na bázi network marketingu, anebo ještě stále podnikají klasickým způsobem, protože zatím musí, ale svou budoucnost vidí založenou právě na MLM podnikání. V tradičním podnikání musíte vložit vysokou počáteční investici, nemluvě o vloženém čase a stresu, se kterými je to často spojené. Potřebujete na všechno od začátku přijít. Nemáte žádného mentora nebo funkční systém. Musíte zaměstnávat lidi, starat se o pojištění, výplaty a právní záležitosti. Potřebujete vytvořit a sestavit systém od samého začátku a mnoho dalšího. A často nakonec zjistíte, že ve skutečnosti své tradiční podnikání vlastně ani tak moc nevlastníte, jak se mnozí domnívají. Místo toho vaše tradiční podnikání vlastní vás. Protože na počátku rozjezdu jakéhokoliv tradičního podnikání prostě nemáte čas na nic jiného než na své podnikání. Nebo vaše podnikání vlastní také vaše banka. Zejména pokud jste si na něj do začátku půjčili. A to do té doby, dokud nesplatíte poslední halíř. Statistiky ukazují, že tradičních podnikání z 90% jakoby franchise a dokonce internetové podnikání nepřežije prvních 5 let. A i když přežije, následuje dalších 5 let, které zabije celých 90% z těch 10%, které v prvních 5 letech přežilo. Zajímavé statistiky, že? Nabízí se vůbec nějaká alternativa? Právě network marketing přináší řešení pro mnoho nevýhod v tradičním podnikatelském světě. Výhody jako osobnostně se rozvíjet a růst, pracovat z domu bez stresu, stavět svůj úspěch na ověřených principech, zlepšit svůj život, své zdraví a životní prostředí, získat daňové výhody a zabezpečení na stáří, získat luxusní životní styl. Co je vlastně v multilevel podnikání opravdu důležité, abyste uspěli a mohli mít svobodu a životní styl, který chcete mít? Ve své podstatě je MLM podnikání velmi jednoduché. Když to rozeberete, jedná se o 3 jednoduché kroky, které se pořád dokola opakují. Užívejte produkty a služby, které se vám líbí, pro sebe sama svou vlastní spotřebu a potřeby své vlastní domácnosti. V procesu sdílení konceptu podnikání najděte pár zákazníků, kterým poskytnete kvalitní službu a dále je obsluhujete. Sdílejte myšlenku a koncept tohoto podnikání s přáteli, známými, ale i lidmi, které neznáte, a rozšiřujte své podnikání o nové obchodní partnery. Dále se v článku můžete dočíst, jak poznat vlastně, že nejde o podvod. Možná vás bude zajímat otázka, respektive odpověď na otázku, jak vydělat. Jak v seriózním network marketing či MLM podnikání vlastně vzniká příjem. Rovněž dostanete odpověď na otázku, je multilevel marketing pyramidová hra či tzv. Pyramida, nebo je network marketing letadlo? Je to vůbec legální provozovat tento typ obchodu a podnikání? Nebo je to něco, co je nelegální, co je podvod na lidi a měli byste se od toho držet dále? Rovněž dostanete odpověď na otázku, ti nahoře vždy vydělávají nejvíce. Je to pravda? A jak je to u firmy, pro kterou momentálně pracujete? Tam vydělávají ty největší peníze ti, co pracují na nejnižších úrovních? Jak už jsem zmínil na začátku, v článku najdete rovněž sladký bonus. 8 MLM prospektovacích technik, jak najít nové zájemce o spolupráci v multilevel marketingu. A rovněž se můžete podívat na životní styl, který je s multilevel podnikáním spojený. Odměny v podobě námořních multilevel marketing cruises. Tedy plaveb po moři, které jsou plně hrazené. Jestliže vás téma MLM podnikání zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Uvidíme se na druhé straně. Přečtěte si celý článek.